Již je to nějaký pátek, co měl premiéru horor o panence Annabelle. Celý příběh je inspirovaný skutečnou, byť v reálu jinak vypadající hračkou, která je jedním z nejznámějších artefaktů v muzeu Eda a Lorraine Warrenových. Ti mimo jiné případ této panenky vyšetřovali. Ovšem Annabelle není jediná, která svým majitelům dokázala udělat ze života peklo. Pojďme se seznámit s Robertem. První důležitá zmínka o panence se datuje již v roce 1906. Tehdy patřil Robertu Eugeneovi Ottovi, malíři z Key Westu. Prvotní majitel panáčka hračku dostal ještě co by dítě. Jeho rodiče byli velmi zaneprázdněni a proto se o něho starala chůva. Ta malému Robertovi tuto hračku dala proto, aby se necítil tak osamělý a měl si s čím hrát. Robert panenku v námořnickém oblečku pojmenoval po sobě a měl z ní velkou radost. Vše vypadalo víc než idylicky, jenže krátce na to Robertovi rodiče přestali být s chůvou spokojeni a vyhodili ji. Žena tuto informaci nesla velmi nelibě a tak se s bývalými zaměstnavateli pustila do hádky, během níž stihla panenku proklít. Uběhlo pár dní a domácnost Ottových začaly stíhat podivné události. Malý Robert rodičům oznámil, že si s ním jeho panenka začala povídat, dokáže měnit výrazy v obličeji a navíc chodí podobně. Rodiče synkovi zpočátku nevěřili, ale brzo i oni se stali svědky toho, jak z panenky vychází podivný smích. Do toho jim sousedé nezávisle na to oznámili, že během dne, kdy byla rodina pryč, viděli panenku, jak se objevuje střídavě v oknech jejich domu. Tyto události se děly pouze ve dne. Jakmile ovšem padl soumrak, panenka se začala soustředit jenom na malého Roberta. Chlapec se například s křikem v noci probudil, jak ničí nábytek ve svém pokojíku. Marně se snažil rodičům vysvětlit, že to nedělá on, nýbrž jim manipuluje jeho hračka. Podivné je, že i když byl Robert malý a věděl, čeho je hračka schopná, nikdy si nechtěl hrát s ničím jiným. Léta plynula, Robert vyrostl a stal se z něho umělec a tak trochu i podivín. Byl schopný trávit celé hodiny, ba dokonce dny, zavřený ve svém pokoji. A nebyl tam sám. Společnost mu dělala panenka v námořnickém oblečku. Hračky se zkrátka nemůže za žádnou cenu vzdát, a to ani poté, co si vezme za ženu N. Mladí manželé se nastěhují do domu Enniných rodičů. Hadrový Robert se stěhuje také. Mladá paní Ottová začne hračku bytostně nenávidět, jelikož její muž vyžaduje, aby s nimi seděla u večeře a dokonce pro ní postaví malou postýlku. Tu umístí hned vedle jejich společného lóže. Po nějakém čase Robert začne trávit dlouhý čas na půdě a to jen proto, aby tam vytvořil cosi jako pokojíček pro hadrového Roberta juniora. Dává si v skutku záležet, půdu vybaví nábytkem a dokonce sníží i strop. Všechny stavební úpravy ovšem přijdou vniveč, jelikož jednoho dne Robert své ženě oznámí, že se hračka na něj zlobí a že po něm žádá pokoj s výhledem do ulice. I přes silné protesty N se panák opravdu zanedlouho stěhuje. Jenže sotva se tak stane, začnou se rojit svědectví dětí ze sousedství, kteří viděli panenku procházet se od okna k oknu. Navíc se na ně velmi zlověstně koukala. To vše se opětovně děje, i když manželé Ottovi nejsou doma. Panenku nemají v oblibě ani příbuzní manželů. Též tvrdí, že se na ně kouká přímo vražedným pohledem. I N pomalu dochází, že s hračkou není něco v pořádku. Kolikrát, když je sama doma, slyší z panáčkova pokoje pištivý smích. Pán domu se navíc začíná podivně měnit. Je agresivní, podrážděný a často bezdůvodně vybuchuje. Když se ho manželka ptá, co se s ním děje, vždy odpoví, za všechno může Robert. Situace se každým dnem zhoršuje víc a víc. Robert začne svou ženu zamykat do skříně, která je hned nad panákovým pokojem. Jako jediný smysl života vidí pouze hadrovou panenku.
V roce 1974 Robert Otto umírá. Vdova se však manželovy hračky ani teď nezbaví. V poslední vůli má totiž nakázáno nechat panenku ve svém pokoji. Anne je na dně. Navíc jevy spojené s hadrovým Robertem přibývají na intenzitě. Nakonec se Anne odstěhuje a dům prodá. Panenka Robert však v zapomnění neupadne. Do domu se nastěhují noví majitelé. Ti během zvelebování domů zjistí problém ohledně odtoku vody a zavolají instalatéra. Statný muž později vypoví. Dělal jsem nějakou práci v širší části půdy. Ta panenka vypadala strašidelně. Seděla na malé židli a držela vycpané zvíře. Musel jsem několikrát odejít, abych si vzal nějaké nástroje z dodávky. Ale pokaždé, když jsem se vrátil, můžu přísahat, že se ta panenka trochu pohnula. Poté, co dodělá svoji práci a má se k odchodu, uslyší za sebou dětský smích. Otočí se a za sebou uvidí Roberta. Když jsem se otočil, byla panenka na opačné straně místnosti. Díval jsem se po místnosti, ale nikdo tam nebyl. Instalatér z domu uteče. Noví majitelé o tomto incidentu nemají ani tušení. Krátce na to se však i jim Robert předvede ve své plné síle. Domem je slyšet smích, kroky, bouchání a podivné zvuky. Jednou je prý panenka nalezena u postele jejich malé dcerky a má v ruce nůž. Situace je vážně neúnosná a tak nakonec Robert skončí v muzeu East Martello v Key Westu. I tam si však nedá pokoj. Zaměstnanci mají z panenky obavu, protože kolikrát mají pocit, jako by se snad hýbala. Jindy z ní slyší vycházet podivný smích. Návštěvníci, kteří si panenku fotí, si často domů odnesou nekvalitní fotky. Robert zkrátka nemá focení rád. U vitríny pak mají citlivější jedinci mrazení v zádech. Při důkladném zkoumání samotné historie i samotné panenky vyšlo najevo, že by se mohlo s největší pravděpodobností jednat o dosud nepoznanou kletbu vůdů, kterou na hračku měla uvalit chůva z kořeny na Bahamách. Též je podivné, že více jak 100 let staré hračce, šedivý vlasy a přiměření přístroji byly zaznamenány čísla shodující se s teplotou živých organismů. A co si myslíte vy? Je panenka v skutku prokletá, nebo se jedná o pouhý výmysl?